Čau, já vás vítám u mého prvního videa. Tentokrát je to na hru Shakes and Fidget. No a určitě vás zajímá, jak jsem získal tohle. A proč nemůžu nic darovat, když jich mám tolik. Nehraju opravdu tolik dní a nic neutrácím. Nemám žádný hack, ale můžu vám říct, jak se to udělá. Tak třeba vám ukážu rovnou postavu. Tak vidíte, že jsem level 326 a 50 000 inteligenci, 25 000 životy, 25 milionů života. No a je to z toho a zlatý účet. No a můžu vám ukázat rovnou tady hospodu, mám zrovna úkol. Akorát tenhle, no je to server a má vlastně trošku větší odezvu než normálně. Vidíte, kolik jsem dostal XPček? No a vlastně ve zbrojírně a čaro obchodu máte vlastně jenom epiky. Vidíte? A pořád stále jsou aktivní eventy. A když něco prodáváte, tak musíte čekat, než to zmizí, jakoby. Protože když to neuděláte a takhle najedete na něco jiného, kliknete, já to nebudu dělat, tak se vám to bugne a když máte tu myš tady, tak vlastně já ji dám třeba tady na jeho hlavu. No a když na něco kliknu, tak pak ten item je tady. Na té kudle, jakoby tady. No a ukážu vám hospodu. Tak v hospodě jsou vlastně úplně všechny eventy aktivní. Co s tím mám? Jo, všechny eventy jsou aktivní. Vlastně měli byste dostávat pořád epiky, tady jenom občas není. No zrovna je tady mám všechny. Tak když vám ukážu třeba tenhle náhrdelník, já ho nepotřebuju, doufám. Ale můžu vám ukázat, když jdu do úkolu, můžu ho za hubičku přeskočit. No a on to chvilku trvá, než se to načte a potom už... Tak vidíte, kolik jsem dostal expů. Level up mi to myslím nedá. Ale byl bych rád. Nedá. Jo, je opravdu slabší tenhle. No, náhrdelník, on to je přívěsek. No, ještě bych chtěl dát tak 3 věže. Ne jako, že je dám, ale jakože ne bych je chtěl dát, ale jako já vím, že je dám. Tak chvilku počkám. Tak, tady ty nemá cenu vylepšovat, protože stejně oni se level upují sami a nepotřebujete ani, protože buď si to dáte sami v pohodě, a nebo vlastně, no tak to přespadne, nebo vlastně ani když vás zabijou, tak oni ani nejdou do hry, takže jsou tam vlastně k ničemu. To samé je s cechem, když chcete jít cechovní podzemí, tak jste tam vlastně sám. A hodí vám to tam jakýkoliv bose ze všech podzemek. A dostanete Epic XP, ale neubere vám to peníze z cechu, ani se nepřidá, že jste dali podzemko. A většina lidí tady ani nemá věhlas, myslím, že asi 15. pozice má jenom 2,5 tisíce věhlasů. Což je skoro k ničemu. Tak dáme jednu věž, když byl takovýhle zásek, což jsem nepočítal, že se to stane. Asi mi zase nějak blbne internet jenom. Tak, dáme teda podzemí. Ještě vám pak můžu ukázat třeba i boju v aréně. Když to je asi zbytečnost, ale můžu si dát boj, jen tak pro zajímavost.
A možná si všimnete, že mám peníze v mínusu. To pak taky vysvětlím. Není to tak, že můžete utrácet do nekonečného mínusu, ale k tomu se dostaneme. Tak, doufám, že mě to teďka půjde. Ano, jdeme. Myslím, že na ránu dám. Pohodě. O dost slabší, jenom výdrž mám maxovanou, takže co mi vypadne za epic? No, 390 inteligence opravdu vyhazovat nebudu. A taky si můžete všimnout, že mám na nekonečnou dobu Drakogryfina a tohle, a to je z toho důvodu, že tady není ani houbičkář. Když dáte funkce, tak tady máte bonus, Reset Dungeon a Class Changer. Co je Class Changer? Tak to je, že si můžete změnit třídu, já jsem mag, můžu si změnit na Warriora nebo Huntera, že jo. A to funguje jenom tedy, když vlastně dám pryč celý equip. A potom mi to funguje vlastně. No a když to neudělám, tak se stane to, že mě vlastně spadnou houbičky na 10 000 a zlaťáky na 10 000. Já to nebudu dělat, protože já tolik houbiček mít nemám, mám jim nějak pocať. Mě se nějak buglo a dalo se mi jakoby dvakrát těch 9. Reset Dungeon vám vlastně obnoví všechny podzemí. A bonus, to když kliknete, vás to přesměruje na jiný odkaz. A nebo na jinou stránku a tam jenom zadáte své heslo od tohohle účtu, co si vytvoříte na tomhle serveru. A hodí vám to pocať ty houbičky a zase zlaťáky, ale v mínusu. Těch máte vlastně, dá se říct, nekonečno. Ale to tak není samozřejmě, určitě se dá nějak utratit. A když to neuděláte ten bonus na začátku a chcete si vylepšovat, já nevím, inteligenci, a když ji furt vylepšujete, tak na konci vlastně on to bude psát málo zlaťáků. Pak musíte dát bonus. A potom vám to půjde. Vidíte, já zrovna nemůžu sadit. A takže nemůžu hrát, a to je nevýhoda. Ale vím, že je to po každý uprostřed. Takže na začátku, když máte peníze, já už je nemám, tak kliknete a je to vždycky uprostřed. No tak já jsem slíbil ještě, že si dám jednu arénu. Tak tady zabijeme. Snad bude mít nějaký vyhlas. Tak vidíte, inteligence 20 000 naproti 50 a o 10 000 menší. Štěstí nevím, jestli mám 50%, ale myslím, že mi teďka spadlo, jak jsem dal level up na 327. Nespadlo, mám pořád 50%. Tak si můžu dát jednu věž. Ty věže jsem chtěl dát asi 5 nebo 3 jsem říkal, ale tak když mi to předtím spadlo, tak jsem nechtěl zdržovat video. Jinak volby fungují úplně stejně. Tak já se omlouvám za střih, ale měl jsem návštěvu malou, takže skončili jsme tady u té věže. Můžeme ji dát a to bude asi poslední, co bych chtěl udělat, pokud... Ještě jednu věc bych chtěl udělat. Tak. Dobře naladěné, mě to ladí k kytaře zrovna. Tak, zase slabší, tak já vám ukážu ten cech. Doufám, že nespadne zase server. Nebo vlastně připojení. Tak, jsme v cechu. Ještě bych vám chtěl říct, že vlastně vylepšování statů na postavě jde po 300, není to po 100 jako normálně, takže víte, dáte normálně vyhlásit nájezd cechu. A spadlo mi to. Ne, tak ne. Nějak se mi to laglo, takže vidíte král kamenných trpaslíků, přitom je to psalo rochníko. Tohle nevím, který je, ale tak 100, tak bych řekl tak 4., 5., 6. Snad ne, no, tak 4., 5., no. No, 6. No, vidíte XP, zlaťáky. Tak, jak se na server dostat, budete mít v popisku videa odkaz, který jenom napíšete nahoru, jak se píšou odkazy, nečekaně, takže pak vám vyjede takovýhle, co mám teďka já. Dáte dole ukončit. Normálně vám vyjede vytváření postavy,
tak si ji vytvoříte, zaregistrujete se a normálně hrajete od začátku. Máte těch asi, já nevím, jak jsem ukazoval, myší ty houbičky, já jich mám nějak moc. Ještě bych vám mohl ukázat, co? Že nefunguje vlastně síň slávy. Musíte hledat pozici. Jo. A ve volbách máte vlastně stejný, akorát tady máte zlatý profil. Tak vy už ho máte, ale tak proč ho neudělat takhle? No. A to by bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo a že přijdete na server hrát. Kdybyste chtěli do cechu, napište na moje jméno, který vám můžu ukázat rychle ještě, když tak si to můžete přetočit, ale já vám ho stejně ukážu tady. Takže doufám, že se vám video líbilo, poprosím vás o odběr, po případě komentář a like a zatím čau, doufám, že se uvidíme na serveru.